Krásný den, pro někoho možná příjemný večer s podcastem Alice Talks. Můj dnešní host je obdařen nádherným sametovým hlasem. Byla finalistkou československé Superstar v roce 2009 a v roce 2018 se zúčastnila Stardance. V roce 2020 potom sama usedla za porotcovský stůl soutěže Superstar. A v témže roce k ní přišla možná vůbec nejdůležitější role, a to mateřská. Je mi velkým potěšením, že tady dneska můžu přivítat zpěvačku a maminku tříleté dcerky Moniku Bagárovou. Vítej u nás, Moniko. Ahoj, zdravím, ahoj všem. Děkuju za pozvání. Jsme moc rádi, že jsi přijal naše pozvání. A jak jsem říkala, je skutečně ta mateřská role pro vás tou nejdůležitější? Tak to rozhodně, já si myslím, že to se celkově, to vlastně ale musí být, ne? Pro každou ženu, že vlastně, jako jakmile se stane to, že už je matkou, tak asi nic víc důležitějšího jako není. A je přeci jenom něco, čím vás ta role překvapila? Je to náročný. Každý říká jedno dítě, to nic, počkej, až budeš mít dvě, ale já si myslím, že to obnáší obrovskou zodpovědnost. Překvapilo mě to i tím, že vlastně už jsem se nikdy nevyspala od té doby, co se malá narodila, tak nějak pořádně, ale i tím, jak ta láska je hluboká, jak je jiná. Co pro vás vlastně znamená rodina? Myslím i tu širokou. Nejvíc. Já si myslím, že teda pro mě osobně potřebuji být spokojená, šťastná s tím mým nejbližším okolím, což je moje rodina, abych mohla fungovat ve své práci a v tom, co dělám ráda. Váš tatínek je také muzikant, jazzman. Někdy vás doprovází i na bicí v kapele. Vaše mladší sestra zpívá. Jak jsou vlastně hluboké muzikantské kořeny té vaší rodiny? Tak můj táta se mnou stále hraje. My máme vlastně R&B kapelu, kde mě doprovází na koncertech. Jinýho bubeníka si už ani představit neumím upřímně. A ségra, ta vlastně se svým partnerem, snoubencem, mi píšou songy, texty, písničky a tak nějak jako společně fungujeme a tvoříme. A k té hudbě máme samozřejmě blízko a je hudba je součástí každého dne našeho. A víte třeba o hudebních kořenech ještě někam dál, u vašich třeba prarodičů nebo ještě dalších předků? Nebo to začalo u vašeho tatínka? Dědeček hraje na cymbál, to je cymbálista, ten dlouho hrál takhle se svojí kapelou. A dál zase od babičky, tam děda byl houslista. Takže všichni to je takhle jako taková, no, jako je to strašně hluboké. Až do morku kostí hudební rodina. Dál už nevím, jak je to. A co váš tatínek je pro vás spíš tím mentorem a kritikem, anebo je ten, kdo vás bezmezně podporuje? Obojí. Táta je pro mě člověk, kterýmu můžu stoprocentně věřit, který mi vždycky řekne pravdu o tom, jaký byl ten koncert, jak zpívám, co bych měla dělat možná jinak. Ale zároveň je to muzikant, kterýmu věřím a když on prostě řekne, tak je to pro mě i taková opora, obrovská opora, protože mě ani nikdy nelhal. A přece jenom u ostatních to může být takové, že se vám bojí to říct, ale táta ne. Byl tatínek i tím prvním učitelem hudby, nebo jste chodila třeba do nějaké zušky? Tak tím, že on nám vlastně muziku pouštěl už úplně od malička, mě a ségře, žili jsme v tom, tak vlastně byl. Potom nás později teda mě dal do vlastně zušky, kde jsem chodila na hodiny zpěvu, chvilku na piano, to mě nebavilo. A učit se noty, to mě taky nebavilo, takže paradoxně já jsem nematurovala z hudební výchovy, ale z tělocviku. Což taky nedopadlo úplně ideálně. Ale bylo to pro mě jednodušší, než trávit ty hodiny prostě učením se na klavír. A pamatujete si ještě na svoje úplně první veřejné vystoupení, ať už se zpěvem nebo s tím klavírem? Zpívala jsem, tuším, Tři oříšky pro Popelku. Měla jsem takhle tu čelenku dozadu, riflovou bundičku, tuším, že to bylo s pianem. A nějak jsem tam popletla text a měla jsem takový vtipný výraz. Máme to doteďka, to máme někde uložený, natočený. A o pár let později, když vám bylo nějakých 15, tak jste se zúčastnila československé Superstar. Jak to působí na, z mého pohledu, mladou dívku, takový velký mediální tlak? Jak jste to vnímala v té době? Ono se to v té době, kdy jsme vlastně byli v té soutěži, tak se to až tak úplně nezdálo, protože my jsme každý den měli program a tím, jak jsme vlastně to nestihli úplně vnímat, to celé, co se děje vlastně zvenku v uvozovkách, tak ten mediální tlak přišel, jakmile soutěž skončila. A jak to bylo teda potom? Jak se to ustalo? A bylo to...
Dobře, já si myslím, že dobře tím, že jsem do toho nastoupila hrozně rychle a v podstatě v mládí, tak jsem se s tím tak nějak srovnala, naběhla jsem na to, začala jsem hrozně rychle koncertovat, fungovat a myslím si, že jsem to uchopila za správně celkově, vybrala jsem si dobré lidi k sobě a... Ale je to práce, která, to není hned nic, co si člověk musí vybudovat, musí být trpělivý, nesmí se vzdát jenom tak. Je to pro vás teda spíš o nějakém štěstí a talentu, anebo o té soustavné práci? Obojí. Obojí. Rozhodně hraje velkou roli i to štěstí, protože když nemáte štěstí na lidi, tak prostě... To nemůže fungovat. Potřebujete někoho, kdo vás vezme, postará se o vás, ukáže vám, jak se v tom showbiznise pohybovat, jak se to dělá. A to se mi podařilo. Mm-hmm. Vy jste si vyzkoušela, jak tu roli soutěžící v pěvecké i taneční soutěži a potom i roli porotkyně. Co vás teda víc baví? Tak bavila mě být porotkyní, to určitě. Byla to obrovská výzva. Byla, protože jsem věděla, jak se cítí ten soutěžící, to je jedna věc. Druhá věc, žádalo se ode mě, abych byla, měla jasný názor. A to sebevědomí, určitý zdraví tam muselo být. Bylo pro mě těžké říkat nehezké věci, takže jsem se většinou snažila, aby to bylo hezky řečený. Ale byly chvíle, kdy to ani nešlo. Když tam přišel někdo, kdo se třeba nechoval moc hezky, tak jsem byla trošku tvrdší a myslím si, že to lidi hodně překvapilo, že to umím, protože oni čekali, že budu všem říkat ano, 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 ale vlastně o tom to není. Já jsem nemohla pořád říkat, že všechno hezky, že je všechno dokonalý, když jako nebylo. A s těmi, co jste vlastně potom šli dál, ty, co se dostali potom třeba do finále, tak jste s nimi trávili poměrně hodně času. Měla jste třeba tendenci jim být nějakým jako morálním podporovatelem, vzhledem k tomu, že jste sama to zažila? No, my jsme se hlavně snažili s nima toho moc času netrávit, protože ono si potom uděláte takový ty přátelský vztahy a hlubší a pak se vám hrozně těžko jako říká něco třeba, že nepovedlo se to, jo. Takže, ale samozřejmě, jak už bylo těch kol víc a ty lidi jsme potkávali častěji, tak, aspoň vidíme maminku v přímém přenosu. Takhle to prostě je, maminky se nikdy nevyspí. A takhle to prostě vypadá, když se nic nenahrává. Tak, maminka je prostě unavená. Ano, dneska jsme byli ve školce, kde bylo náročný. Takže vlastně takto. Ani nevím, kde jsem skončila. U toho vztahu s těmi soutěžícími, jak to udělat, aby člověk nenavázal tak hluboký vztah a byl schopen jim potom dávat pořád ještě i negativní zpětnou vazbu? Tím, že jsme se vlastně jako vydali už potom častěji a šlo to jakoby rychleji, kolo od kola, tak už si tam člověk jako tvořil určitý sympatie ke každému. A já osobně jsem se snažila to trošku jako oddělit, i když to bylo i když to bylo trošku těžší, protože já jsem například tam měla i spoustu lidí, který jsem znala dlouho. Jo? Takže jsem se to snažila dělat tak, aby jsem ničím nikoho neovlivňovala. Mm-hmm. Vy jste potom porodcovala ještě z domova online, když už jste měla malou holčičku miminko. Mm-hmm. Udělala jste si vůbec nějakou mateřskou dovolenou? Měla jste vůbec nějakou pracovní pauzu? Ne. Neměla. Já jsem vlastně do posledního měsíce, než se Ruminka narodila, jsem vlastně ještě pracovala. A potom už finále bylo, když jsem s Ruminkou dorazila domů. A to jsme právě řešili, že teda jejda mane, jak to uděláme. Nakonec se to vysílání podařilo. Podařilo se tak, že jsem přijela z té porodnice a ještě jsem seděla takto v obýváku a malá byla jako strašně hodná. Párkrát jsem se musela odpojit, protože jsem musela třeba za ní nakojit něco, jo. Ale byla to sranda, vlastně jsem ani netušila, že se to podaří vůbec, jo. A potom tu mateřskou nebyla jsem nikdy na mateřské. A za jak dlouho tedy po porodu jste se třeba vrátila na pódia, nebo za jak dlouho jste zase začala aktivně zpívat? Ruminka měla půl roku a už tam byly jako nabídky, že teda na zpívání, ale já jsem to spíš odmítala, protože ono to bylo ještě to období toho covidu a já jsem nechtěla riskovat nic. Jsem nechtěla nic riskovat, přece jenom máte doma malý miminko,
A já jsem ji nechtěla domů nosit žádný bacile, žádný nemoce, protože jsem měla obrovský respekt k tomu celkově. A spoustu věcí jsem odmítala, ale vlastně se naskytla ta možnost být influencer. To si myslím, že asi pro spoustu umělců. A vlastně nás to i tak zachránilo, když se to vezme, jo. My jsme totiž přišli o práci. My jsme přišli o práci všichni. A tím, že se rozrostl ten internetový prodej extrémně moc, tak jsme mohli všichni fungovat jako takto. A já jsem u toho zůstala doteď. A musím říct, že mě to jako baví. Že mě baví ta kombinace být zpěvačka, hudba, pak si o to na chvilku odpočinout, dělat influencerské věci, obraz, prostě zvuk. A tohle baví mě to, líbí se mě to a zároveň být aj máma. Takže mám takové jako tři hezké směry. Jak změnil váš pohled na svět, anebo i vnímání sebe sama, váš prožitek porodu vlastní dcery? Tak změnil rozhodně. Tak já jsem vždycky věděla, co je pro mě v životě důležité. Já jsem si hrozně přála už být jako mladá maminka, což se mi podařilo. A změnilo se to, že... Tak dřív jsem měla toho času víc, že jo. Měla jsem více prostoru na přátelé, měla jsem více prostoru se věnovat sama sobě. A teďka už je to tak, že vlastně můj lovely time, ten nejlepší čas je prostě s ní. Mm-hmm. A pracuju a jsem s ní. Já teď úplně jsem neměla jakoby na mysli to mateřství, jak vás změnilo, ale ten zážitek toho porodu. Jo, takto. Ano, přesně, to, že jste prošla přímo tímto jako náročným obdobím, tak nebo těma náročnýma chvilkama. A jestli jste se začala vnímat jinak, sama sebe, jako ženu? Já jsem měla císař. A teda, který musel být, ne, že bych ho chtěla. Já jsem do poslední chvíle si říkala, že do toho určitě nepůjdu, ale když mě vlastně pan doktor řekl, že to asi jinak nepůjde, protože se neotočila ruminka, tak jsem se na to už jako psychicky vlastně připravovala a změnilo. Tak jako pochopila jsem, že my ženy jsme neskutečný. Jako to vlastně ten celý proces toho, že vyjdete vlastně na takovou velkou věc, že vám tak vytáhnou z břicha to mimino a vy prostě máte rozřízlý to břicho a pak musíte druhý den vstát a fungovat a najednou se jako, řekla bych, že jsem si víc uvědomila tu ženskou a tu sílu toho, že není absolutně nic, co by nás mohlo jako položit, že vlastně ti chlapi to mají jako jednodušší. Ne ve všem, ty mají zase jiný věci, v kterých musí být síláci, ale my ženský jsme neporazitelný. Mm-hmm, děkuju. Vy jste ruminku dlouho kojila, nebo ještě kojíte? Co pro vás to kojení znamená? Hodně. Hodně. Já musím říct, že jsem vůbec netušila, že to bude takhle dlouhý, ale řekla bych, že asi mě to mnohem víc... ne, že by mě vadilo, že jí kojím, ale tomu okolí vadí, že jí kojím. A okolí přijde divný, že jí kojím. Ale proč? Nerozumím tomu, proč. Jako to nikomu neubližuje. To je jediný, co je ta obrovská závislost její. Že jako ne, že závislost, ale ono je to náš hezký čas. My prostě máme něco, co nás spojuje. A když vidím to dítě, jak prostě se přitulíme a je spokojená, tak... je to prostě příjemná záležitost, ale tím, že to okolí a společnost jako hrozně moc jako řeší a nepřijde jim to vlastně jako normální a pěkný, tak to vlastně zraňuje trošku i mě. Takže proto o tom jako už vůbec nemluvím, dá se říct. My se blížíme už do krásného finále, dávám tomu ještě tak maximálně měsíc, protože už je to opravdu jenom večer, když usne. Nad ránem se třeba probudí. Takže už to není takový to extrémní omezování, jako to bylo dřív. Bylo i v období, kdy už jsem ani já to nedávala, ale netrvalo dlouho. Trvalo třeba týden, jo? Kdy ruminka třeba byla nemocná, tak si to vyžadovala mnohem víc. Ale zase chci říct, že mě to nás to mnohokrát zachránilo. Když byla nemocná, jo, měla rok a půl, dva, tak prostě jediný, co si dala, bylo to mateřské mlíko. A hrozně nám to prostě pomohlo. I mně, i jí, jo.
Takže já si myslím, že by každá máma měla jednat tak, jak cítí a jak ona sama uzná za vhodný. Je to vždycky nejlepší rozhodnutí a každý vám může říkat, co si o tom myslí, každý vám může říkat, udělej to tak, udělej to tak, udělej to tak, ale vy víte nejlíp, jak je to správně. A to je, řekla bych, že ve všech těch směrech, ať už je to školka, kam bude to dítě, co mu budete dávat jíst, jak si ty věci nastavíte, je to prostě na vás, vy to dítě znáte nejlíp. Máte nějaký výchovný směr, který vás třeba inspiruje? Nebo se řídíte hlavně tím, jak vás vychovávali rodiče? Myslím tím, jestli třeba i nějaká knížka je pro vás taková jako inspirativní. Jsou to mý rodiče. Tak, jak mě vychovali oni, tak tímto směrem jdu i já. Já nejsem úplně nějak, že bych byla nějaká striktní jako ve věcech. 8 hodin, musíš okamžitě spát, jo? My si teprve teďka nějakým způsobem nastavujeme určitý režim, protože si zase říkám, že ona trošku to potřebuje, ona je trošku divoška, začala být a už jak přicházíme ty 3 roky už má, tak už vidím změnu, že to začíná být divoký. Ale já jí víceméně dávám jako prostor. Pro mě je základ, aby byla dobrý člověk, aby jako neubližovala ostatním, aby pochopila, že ne, taky existuje a aby se chovala pěkně k těm ostatním dětem a jo. Takže například, když jsem se rozhodovala, že školka teď ve 3, tak pro mě jsou to důvody, jako je třeba pojď, musíš si zvyknout na děti. Pojď pochopit to, že nemůžeš si s hračkou hrát jenom ty a jsou tady, ale i ostatní, kteří si s ní chtějí hrát. Aby měla trošku ten program, protože přece jenom je to náročný i pro mě si od rána do večera hrát. Jo, i když se jí věnujeme maximálně. Mm-hmm. A potom i to papání trošku, aby mě neodbíhala pořád. Jo, ona furt jako funguje u nás to, že ona si nesedne k tomu stolu a jako nenají se v klidu. Tak já bych strašně chtěla, aby to uměla. Mm-hmm. Jinak my na ně máme všichni čas. Takže školka pro mě není určitě místo na to, že nemám potřebu čas, tak já ji tam dám. Je to spíš jako tady těch pár věcí, které bych chtěla, aby se zlepšily. Jak se vám to všechno daří kloubit s prací? Vy jste nesmírně zaměstnaná žena. Děláte toho spoustu i kromě zpívání. Mhm. Tak jak se vám to všechno daří skloubit s tou dcerkou? Když říkáte, že ale zároveň na ní pořád ten čas máte a chcete jí ho věnovat. No tak musela jsem samozřejmě někde ubrat, což jsou pro mě přátelé, takže já nemám vůbec čas na to jít s kamarádkou na kávu, ale zvládám to dělat tak, aby i ona neměla pocit, že mě nemá. Takže častokrát jde se mnou, třeba jako teď si krásně hraje i s babičkou, nebo prostě si ten čas udělám tak, abych se během toho dne mohla věnovat i jí. A nebo si to všechno nasekám do jednoho dne, mám 2 dny volna, takže zvládám takovou tu domácnost, udělat si doma oběd v klidu, vyprát, uvařit, toto všecko. Jakože, že dá se to, ale nebudu lhát, je to náročný. Tak třeba dneska to na mě vidíte trošku, že jako jsou dny, kdy jsem unavená. A my vám tady opravdu dobře rozumíme. A ještě je tady tak příjemně, že to prostředí mě ještě tak jako dalo do takového že pak si člověk jako sedne. A když už ten čas sedí. Máte, anebo kdybyste ho teoreticky měla, jak nejradši relaxujete? Co jsou pro vás takový ty oblíbené činnosti, co je fakt jako třeba váš koníček? Vy se mi asi budete divit, ale já strašně ráda uklízím. No to je super. A já odpočívám tím, a jestli tak vyčistím hlavu, že uklidím dům. Mm-hmm. Fakt, hrozně ráda žehlím, ale taky si to rozmýšlím, protože si říkám, teď půjdu na 2 hodiny žehlit, můžu si hrát s malou. Mm-hmm. Jo? Takže máme občas paní, která nám přesně přijde nás vysvobodit, že nám ty hadry všechny vyžehlí. Ne, že bych to nechtěla dělat, já to právě ráda dělám, ale už si ten čas rozmýšlím, že si říkám, tyjo, já vlastně tím, že někdo nám přijde vyžehlit, já pomůžu tomu člověku finančně a
strávím čas se svou dcerou, jo. Ale to je fakt, že fakt někdo přijde třeba jednou za měsíc, když my toho najednou máme moc a já uznám za vhodný, že teď chci být s Ruminkou. Bavili jsme se ještě o těch rodičích, co jste od nich si vzala. Dokázala byste říct, co jsou pro vás takový ty nejdůležitější pilíře, ty jejich výchovy, co i vy byste chtěla předat dál Rumince a doufat, že i ona třeba to potom posune dál do další generace? Tak já chci, aby Ruminka byla dobrým člověkem, aby měla srdce na správném místě, aby věděla, že pomáhat ne se má, ale pomáhat se musí, protože je to důležitý prostě. Neví, nikdy nemůže vědět, kdy to bude potřebovat ona. A chci, aby byla laskavá a aby se rozhodovala srdcem. Aby to nikdy pro ní nebyla moc hlava a materiální věci, ale aby byla nastavená víc emočně na věci. A to je nejlepší rozhodování v životě. Vy jste nesmírně pozitivní člověk, tak jak vás znám jednak osobně, jednak i z těch sociálních sítí, ale právě protože jste hodně na sítích, nemáte i nějakou zkušenost třeba s hejtry? Málou. Já tomu nedávám žádnou pozornost a když už jako jo, já to vymažu ty komentáře. Takže to dokážete úplně odstínit ze svého života? Málo kdy, jako když je ten hejt na místě a je slušně napsaný, já ráda na něj odpovím anebo ho tam nechám. Sprostý věci nevhodný mažu a blokuju. Nechci tohle na svém Instagramu, nechci takový lidi kolem sebe. Pro mě je základ slušnost. Já kritice se vůbec nevyhýbám, beru ji, umím ji přijímat, ale musí být na místě a musí být slušně napsaná. Zpíváte svojí dcerce? A co jí zpíváte? Zpíváme si v autě. Když sedneme do auta, tak ona řekla, mamko, pust nějakou tvoji písničku, takže si pouštíme moje nové album a to už jako musím říct, že ovládá. Teda jako takže tak už umí zpívat ty vaše písničky? No. A to jsou ty nejoblíbenější? Nebo to zpíváte ty... i třeba lidovky? No, tím jsme začali. Tím jsme začali. To jako ještě dřív, než když slyšela nějaké moje songy, tak to jsme začali všema lidovkama. Pásla, ovečky. Skákal pes za tohle všechno. Takže ona mi někdy řekne, mami, já bych chtěla dětské písničky. Jo, takže si pustíme ty dětské, to ona taky krásně všechno zvládá, zpívá, má to ráda. A ještě samozřejmě na YouTube sledujeme různé ty dětské superhvězdy. A mně se to líbí, oni to mají tak krásně udělané všechno, jako dokonale. Je to naučený, ona malá se spoustu věcí naučila prostě z YouTube. Paradoxně, já jsem dřív říkala, moje dítě nikdy nebude na telefonu. Ani iPad neexistuje. Teď to vnímám úplně jinak. Ona se skvěle učí a nemá to jako závislost. Ona fakt, já když řeknu, my máme dny, kdy nevezme telefon do ruky a ani nezapneme televizu. Ale pak jsou dny, kdy na tom stráví denně třeba 3-4 hodiny, ale ona mě druhý den prostě zaspívá úplně novou písničku anebo mě řekne, že se naučila něco anglicky. A pod vlivem tohohle toho neplánujete sama taky někdy natočit CDčko dětských písniček třeba podle vlastního gusta? Jako ta myšlenka byla, ale když už bych to někdy dělala, tak to chci dělat naplno. A s tím, že Ruminka mě třeba řekne, mamko, mně by se to líbilo, já chci. Jo? Takže já si myslím, že teď by to bylo ještě třeba komplikované to třeba spojit s ní, protože ještě je malinká a přece jenom ty děti jsou takový, že když nechce, tak nechce. A tohle je velký sousto, který se, když už děláte něco pro děti, musíte to dělat naplno a kvalitně. Takže možná až bude větší a tak zapojila by se spolu. A zpívali byste duet třeba. To by šlo. No, to by bylo hezké. Kromě hudby vy máte i svoji značku kosmetiky, ano. Rumia. Byl to někdy váš sen zabývat se kosmetikou nebo jak jste se k tomu dostala? Já jsem si to vždycky přála. Já jsem vždycky chtěla mít něco takového, co budu dělat mimo tu hudbu. A najednou se prostě objevil tým lidí, kteří mě oslovili. Chtěla jsem tu kosmetiku. A já říkám, wow, to není možný, prostě, že fakt to přišlo v nejlepší čas. Já jsem totiž nikdy nevěděla, jak začít. Jakým směrem, koho oslovit, kde to vyrábět, jo? A najednou přišli lidi, kteří jako by to všecko vlastně jako ukázali, řekli, zařídili. Společně jsme si řekli, co chci, aby to obsahovalo, jakým směrem jít, jaký by to mělo mít design, jak by to mělo na lidi působit. A fungujeme krásně. A podílela jste se tedy i na tom složení? Na všem.
A máte i nějaké jako znalosti, protože to už člověk potřebuje nějaké technologické znalosti k tomu? Ty směsi, ty do hloubky, asi úplně ne, jo. Ta výroba, jak to dělají. Ale já jsem jim řekla, co vlastně chci, aby to bylo. Mm-hmm. Já jsem jim řekla nějakou moji inspiraci. Řešili jsme třeba vůni, oleje, bambucké máslo. Jo, my máme vyloženě na jako smíšenou a suší pleť. A chtěla jsem takovou spíš hydratační celkově. Uh-huh. Není to úplně, že dneska se mi třeba ptala kamarádka, že je to i na její pleť, akné. A to říkám, hele, to jako bych ti úplně nedoporučovala, ale máme tam třeba jeden krém, který jako sousedka mě říká, Moni, ty jsi říkala, že si to jako nemám úplně jako dávat na to akné, že si nemyslíš, že by ti to pomohlo. Že by mi to pomohlo. A ona mě říká, já jsem to zkusila a mi se ta pleť vyléčila, protože to obsahuje CBD. Mm-hmm. Takže jako říkám, tak to si překvapila jako i mě. Když ten produkt jako znám, tak to si mě teda jako překvapila. Takže jako asi na určitý věci možná vyzkoušet, ale vyloženě se na to jako nespecializujeme. Mm-hmm. A když má Monika Bagárová den, kdy se věnuje kosmetice, tak jak si mám představit, co všechno děláte pro to? Půjdete někam namíchat nějaký ingredience, nebo to bude spíš marketing? No já spíš řeším ten marketing. Děláte? U tohle to už my máme za sebou. Tak takový ten začátek, kdy jsme se potkávali a nosili se různý vzorečky a řešili jsme, co by to mělo obsahovat, to jsme řešili rok předtím, než to vůbec vyšlo. Jo, to bylo dlouhé testování, já jsem dostávala vzorečky na testování, ať už je to tonikum, odličovací olej, denní nebo noční krém. A to je proces. To znamená, mám si představit, že to skutečně trvalo celý rok od té myšlenky, než jste vyladili úplně ten produkt. No jasně. No tak to je vymazlené. Mě třeba přinesli jeden tester a mě to třeba jenom konzistence mi třeba vyhovovalo, ale nevonilo mě to. Mm-hmm. Já říkám, tyjo, já nechci si dávat na obličej něco, co mi smrdí. Mm-hmm. Ale zároveň ty léčivé věci někdy jako nevoní. K tomu jsme přizpůsobili například denní krém. Noční jsem chtěla, aby voněl, aby byl příjemný, ale ne taková ta jako vlezlá vůně. Ale aby i muži, když si lehnou ke své partnerce, tak byli jako překvapení, že je, to je hezká vůně. No a pak jsme vlastně řešili, jak by to mělo vypadat, celý ten design. To je fakt jako dlouhý proces. Fakt dlouhý proces, ale myslím si, že jsme to zvládli skvěle. Momentálně řešíme další produkt, testujeme. A to už bychom potom měli být taková jako kompletka. Mm-hmm. Já jsem si vyčetla, že vy máte hlavně přírodní kosmetiku. Že používáte i na obaly recyklované materiály. Ano. Je to pro vás téma šetrnost k přírodě? Já si myslím, že teď už si to i společnost vyžaduje. Že spoustu lidí se k tomu úplně jako hezky obrátilo a snaží se podporovat firmy, produkty, které jsou k té přírodě vlastně jako šetrní. A mně se to líbí, mně se ta myšlenka líbí. My to netlačíme zas tak extrémně, ale když už se na to někdo zeptá, tak my dokážeme říct, že ano. A jak to má vaše vlastní domácnost s ekologií? Myslíte taky na to? Třídíme odpad, myslíme a jako, no tak jako já si myslím, že jako fungujeme tak nějak, že nikdy se nám teda jako to nepodaří, například ty plasty, to třeba taťka strašně nadává, ten mě říká, vy jste blázni holky, vy prostě máme tolik plastů tady, tak jsem si říkala, ty už bychom se taky fakt mohli s tím uklidnit, asi nejvíc, takže když vám přijde návštěva, že jo, tak vezmete minerálku, dáte jim. Mm-hmm. Ale například třeba mě teďka hrozně oslovilo například water drop. Že to je super, že vlastně vy nemáte doma žádný plast, jsou takový šumivý dobroty, vlastně zdravý. A nalijete si vodu, vefiltrujete ji, máte tam to a je to dobrý, je to sladký, je to přírodní vlastně, strašně dobrý. Takže to mě teďka třeba oslovilo, tak jsem si říkala, že by se k tomu ještě víc chtěla přiklonit a ty plasty úplně doma jako eliminovat. Tak kromě kosmetiky a zpívání, máte třeba ještě nějaké další pracovní sny? Ať už jsou to sny jako o tom, jakou byste chtěla ještě dělat hudbu, nebo s kým si ještě zaspívat, nebo vůbec do jakých oblastí se pracovně pustit? Tak jako já se pomalu a jistě snažím tak nějak podnikat, což se rozjelo s tou kosmetikou mojí, takže ten brand chci dál posouvat. Nechci úplně prozrazovat, kam dál, ale Rumia se bude rozhodně rozrůstat. Protože to pro mě dlouhodobá záležitost, ne taková, že teď jednou vyprodáme a končíme. To asi úplně ne.
Takže rozhodně toto, ale jako upřímně moje vize jako do budoucna je prostě moje rodina. Mm-hmm. Zabezpečit tu rodinu, teďka si ještě popracovat, ale jako pro mě je to nejvíc, mě to naplňuje, mě to prostě, já bych si to bez toho krásného zázemí, toho života, zdravých dětí, spokojených manžela neumím moc představit. Mm-hmm. A chci jim dát do života to, aby nemuseli mít starosti. Chci jim tady něco samozřejmě zanechat, v nějaké míře, nejdu do nějakých extrémů, ale chci, aby měli se od čeho odrazit v životě. Mm-hmm. To je krásné. Chystáte teď něco v nejbližší době, myslím, v té vaší pěvecké zase branži? Jo, do konce roku. Mám v plánu vydat ještě 4 songy. Hmm. Tak, to máte to jeden na měsíc? Jeden na měsíc, tak. Takže určitě se připravuje už teď vánoční písnička. Hmm. Bude vycházet v nejbližší době i nový song s videoklipem. A samozřejmě koncerty s kapelou, na který se těším, protože jsme teď začali mnohem víc koncertovat. A je toho dost a snažím se to vždycky si dělat takový příjemný, jakože, že nejdu přes mrtvoly, nejsem ten typ, co by úplně šel prostě jako mega moc kariéristka, nejsem. Vnímám to tak, že pocitově hodně, že dokud mě to baví a je to takový to, že jo, jsem z toho nadšená, tak ono to jde hrozně cítit. I ty lidi to cítí a ví. Nesmí to být tlačený a nesmí to být něco, co vám není přirozený. Takže dokud je to tak, teď mám obrovskou motivaci, teď mě to fakt začalo extrémně bavit. A doufám, že bude ještě dlouho. To je krásné. Máte nějaké svoje životní moto, kterým se řídíte? Něco takového, co byste vypíchla, jako jo, to je Monika. Chovej se k lidem tak, jak chceš, aby se chovali oni k tobě. Jedna. Každý strujcem svého štěstí. A všechno je tak, jak má být. To jsou 3 věci, kterým v životě věřím. A je to tak prostě. Přestože mluvíte o mateřství jako o tom nejvíc naplňujícím, chtěla bych se na závěr zeptat, jestli přesto v té každodenní rutině je něco, co kdybyste mohla, tak byste se z té činnosti ráda odhlásila. Tak. Myslím čistě teoreticky samozřejmě. Něco, co úplně jako nepotřebujete každý den dělat. Nechte mi chvilku pořemýšlet. Tak já nevím, jako třeba teď máme to v období, kdy Ruminka hodně protestuje, jo? Kdy fakt jako všechno je problém vlastně. A tak toto třeba bych jako klidně nechala na někom jiným. Takový to jako, že tak já se na chvilku ztratím, vy to tady vyřešte, až bude ready to go, tak jdeme. Jo, tak jako toto je třeba teďka si myslím. To mě bere momentálně asi nejvíc energie. Jo, a jde to na mě poslední dny aj vidět, protože fakt jako, to je takový to, já jí řeknu, hele, jdeme, oblečíš si tohle. A ona, já to nechci, já chci tohle. A já jí říkám, v tom ti bude teďka chladno, je ráno, v tom nemůžeš žít. A teď prostě jako zdržuje, vymýšlí, jo, to jsou prostě, já to chápu, to patří k tomu věku. Ale maminky musí být taky z toho jako unavený, běžně, jako to, jako když vám to děcko udělá 10x za den, že něco nevyhovuje. Tak já už si třeba takhle sednu a říkám, tak hele, víš co, Rumi, nebo čištění zubu, jo, řev. A já si sednu a říkám, už večer fakt unavená, říkám, tak jak myslíte, hele, Ruminko, já tě počkám v té koupelně, až si to rozmyslíš, přijď za mnou, protože bez toho spát nejdeš. Tak, ještě tak 5 minut, jede bomby, jo, trucuje, řve, velký slzy, že to je hrozný si čistit zuby přece, že jo. Ale ona jako po 15 minutách jako dojde. Jako ta trpělivost moje, jako je lepší a lepší bych řekla, ale unavuje mě to, nesnáším, když brečí, je mi to nepříjemný, je mi to líto. Ale musím prostě vydržet a musím to trošku jako trošku nastavit. A toto třeba bych ráda změnila, jo, ale vím, že si to musíme ještě odžít spolu. A nejradši bych řekla, babičko, mamko, prosím tě, pojď sem, já si jdu dolů dát něco dobrýho k pití a potřebuji vydýchat. Ale taky tím nechci pořád zatěžovat, že jo, v okolí. Takže se takhle jako spolu jako odbijeme a nakonec získám to, co chci, to, co potřebuju.
To znamená, kdyby to šlo, tak Monika se odhlašuje z řešení konfliktů. Tak, se svojí přesně dcerkou. Jste to řekla, ano. To je výborné. Řekněte schválně, kdo z vás by se z tohohle toho nechtěl odhlásit. No, asi všichni. Úplně na závěr se vás zeptám. Vnímáte sama sebe, nebo chtěla byste být v něčem inspirací pro ostatní maminky a v čem by to případně bylo? Co bych chtěla být inspirací? Tak já se snažím asi celkově to mít nastavený všechno tak pěkně, tou dobrou energií. Chtěla bych, aby si třeba ke mně na profil chodili pro hezké věci. Aby taky věděli, že ve věcech nejsou sami, že to všechny prožíváme, to, co k těm dětem patří. A jednoduše, že nejsou sami. Mm-hmm. Že pojďte si pro to hezký, pojďte se podívat na to, že jsme silní a že není nic, co bychom nezvládli. I když se někdy zdá, že je všechno špatně a chceme to vzdát, tak ty děti stojí za to, aby jsme to nevzdali. Já vám, Moniko, moc děkuju za rozhovor. Já taky děkuju. Za to, že jste si udělala na nás tom nabitém programu čas a za to, že jste sdílela takové hluboké věci z vašeho mateřského prožívání. Já taky prožívání. Moc děkuju i za spolupráci. Těším se velmi a doufám, že se ještě někdy uvidíme. Mým dnešním hostem byla Monika Bagárová. A pokud byste ji chtěli slyšet naživo, není nic jednoduššího, než si koupit lístky na nějaký její další koncert. Za Alice Talks se s vámi loučí Nikola Šimonová. A pokud se vám náš pořad líbil, nezapomeňte si zmáčknout odběr. Tento podcast pro vás vzniká zdarma díky české firmě Alice Design. Schválně se mrkněte na její webové stránky alicedesign.cz. Určitě tam najdete pro svoje děti spoustu inspirace a krásných Montessori dřevěných hraček anebo designové vybavení do dětských pokojíčků. A koupí zároveň podpoříte tento podcast. Moc vám děkujeme, že jste s námi.